Dámy a pánové, vítejte zpátky u hry Clusterfuck. Máme tady 8. epizodu a co vám budu povídat, více jak 2 měsíce nevyšla nová část, kvůli tomu, že jste po mně chtěli, abych se věnoval nějakým těm 3áčkovým hrám, které v té době vyšly a byly rozhodně lepší než tahle indie píčovina, jako třeba Třetí mafie. Ale srandičky stranou a jdeme se radši podívat, co nám tady vlastně ještě zbývá. Jsme v 9. světě, hezky v peklíčku a máme tu poslední 4 levely, včetně toho finálního, kde je pěkně macatej boss fight. Takže by nám to nemělo trvat moc dlouho, ale naštěstí sem tvůrci přidali seasonal, kde momentálně je halloweenský speciálek, krásných 10 levelů. A pravděpodobně tady bude i nějaký vánoční, ale zatím tady je ještě Halloween, který nesmazali. Takže doufám, že ho stihneme zahrát. Každopádně nejdřív se musíme vrátit do pekla a porazit tady to satanovo sémě. Tati, jsem doma! Tak, jaký vůbec máme abilitky? Jak koukám na ty červený nákladňáky, tak máme super truck, že jo, paráda. To znamená... Co to sakra bylo? To jak se to tady zakouřilo? Proč mi ty nákladňáky jdou... Proč ty nákladňáky jdou kurva do země? To tady jako skáčeme po tekutým písku, nebo co? V pekle nemá být tekutý písek. V pekle má být metal, rohy a ohně. A nějaký ty řetězy, samozřejmě to taky může být, tak pojďte. Tohle to by nemělo být zas tak těžký, jo. Samozřejmě jakožto druhou abilitku, jakožto aktivní abilitku máme jetpack, protože ten jetpack mi docela dost sednul, musím říct. A tadyhle ten super truck, nevím, jestli bych ho neměl radši vyměnit, protože já jsem ho zrovna nějak extra nepoužíval, protože on je takovej, je to docela dobrý na okrasu, že tady teďko momentálně jedou skrze peklo tyhle ty červený nákladňáky, to vypadá skvěle. To vypadá, jako kdybych tady dělal gigantickou reklamu na Coca-Colu, zrovna před Vánocema, baby, ale jinak mě to spíš sere, že se to vždycky zastaví, jelikož já se nechci zastavovat v téhle hře, tohle to není hra o zastavování. Hej. No, o cože? Dobrý, jsme v klidu. No dobře, možná nejsme úplně tak v klidu. Jsme v píči. Počkat, ještě nejsme. Ho, tohle nedolítnu! Já to dolítnul! Pojď! Kurva! Byl takový kousíček zasranej. Oh, já si po tomhle tom zase dojebu hlasivky. Já už to cítím, tohle to byl špatný nápad se k tomu vracet. Tak. Já jsem opravdu Cluster Truck teďko 2 měsíce nehrál, čili to bude docela dost tragický, to co já tady budu předvádět, ale... V pořádku, to by se mohlo stát naprosto každému. 5 nákladňáků, gigantická, teda chci říct právě absolutně minimální skulinka a já to do ní stejně narvu. To je normálka, to samozřejmě, to se může stát i tomu největšímu profíkovi. Tak, sbíráme nějaký ty bezcenný body, to mám rád. Já budu šťastný, když jenom dokončíme tadyhle ten level, já nechci moc, heleme se, to by mohlo být ono, to musí být ono. Ho, je to doma, baby. Tak jo, 2 minutky na jeden level, asi tak, 2,5 minutky, to je docela pěkný, to by šlo. Takže zbývají další 3, jak jsme na tom. Oh, vypadá to, že, ha, jasně, 148 tisíc skore, to ti tak určitě věříme, ty skurvenej hackere, jedeme dále. Tohle vypadá celkem jedno... O, dobře, beru zpátky. Co to kurva je? To jsou kotouče s pentagramem, to je pěkný. Můžu se prosím jedním nechat trefit? Dobře, možná radši ne. Ale ono to nevypadá, že by trefovali ty nákladňáky. OK, beru zpátky. Oni netrefují ty nákladňáky, oni chtějí trefit jenom mě. To píče, pojď, to už zvládneš. Ha! Jednoduchý. Na první pokus, teda na druhý, dobře, ale... Tohle to bylo hodně rychlý. Pohodička, skóre žádný, 16 tisíc. Jsem rád, že opravdu, jako na jednu stranu jsem nasranej, že máme slabý skóre, že jsem pomalej jako svině, OK. Že jsme až tady někde na 16 tisíctým místě. Každopádně je dobrý, zase na druhou stranu mě hřeju srdíčka, že si tu hru koupilo spousta lidí a proto je tady tolik příček, protože ta hra je kurva skvělá. Tak, už se blížíme. Hoho, tamhle už vidím gigantický řetěz. Jo, aha, my pojedeme na tom řetězu. Skvělej nápad. Nedokážu si představit, co by se mohlo asi tak posrat. Počkej, mám... Jo, aha! Tady je rovnou připravený další. Tohle je tak cool. A co je to tamhle nahoře? To si ze mě děláš prdel, ne? Bohové nám tu snesli pohromu! Jsem očekáván ve Valhale! Ne! Takovej kousíček, tohle mohl být perfektní pokus. Do prdele, Vojtěchu, co to bylo? Hele, dobré. Tak, ale nejde mi to zase úplně tak špatně. Myslel jsem si, že po 2 měsících na tom budu mnohem hůř. Ale ono to je pěkný, ono to je jak jezdit na kole. Skákat po nákladácích je jako jezdit na kole, dámy a pánové. Ne, že byste to měli dělat, jenom prostě jakmile to jednou děláte a přežijete to, tak už si to potom pamatujete. Do píče, ale dobrý. Jsme tam.
Ha! Jednoduchý celkem, jednoduchý. Ten první level dnešní epizody, ten mě trošku natrhl, nebo ne úplně natrhl, ale ten byl nejtěžší. Ale tohle to už je všechno v pohodě, ale teď, dámy a pánové, 10. level pekla, finální pekelný level. Satane, ukaž se! Tati? Co si sakra děje? Kde je? To je fešáček. To je fešák. Tak jo, tohle by mělo být hodně speciální, protože já jsem neviděl konkrétně celý tenhle level, ale jenom jsem tak mrknul po bočku, o co tady sakra půjde. Tohle bude opravdu, tohle bude regulérní boss fight s tím smrdem. Na tohle budem potřebovat Kratose. Co to děláš? Ne? O, já jsem idiot, skurvený. Jo, my po něm vylezeme, musíme trefit nějaký jeho citlivý místečko, nějaký jeho bod G, ne, to bude bod H, jako peklo. Anglicky samozřejmě, kurva. Do prdele, momentík. Tohle je jednoduchý sakra, když tady jede tolik těch nákladňáků, ještě k tomu, to je prakticky rovný. Jak to můžu... Já to minu kvůli tomu! Já se rozjebu o ten obrubník, co tady je. Kdy? Tak, ne. Dobré, v pohodě, trošku dolítni. Tak, ať mě nepraští tím svým gigantickým robotickým hořícím ču... Co on to má v ruce vůbec? On má cigáro? Ne, to není, co to je? Hej, já vůbec nevím, co on to má, to mě buď mě mlátí nějakou posranou věží. Ne, ze spodu je to žlutý. A z vrchu se kouř. Já nevím, co to sakra je. Jestli to je nějaký pořádný joint, tak teda smekám, příteli, protože ten je macaozní. Tak, teďko to musíme udělat správně. Jasně, on mi to tady narazí a já vylezu po jeho ruce. Hehehe, nehejbej s ní, opováž se s ní hejbat, ty hnusnej satanskej zmrde. Tak, if you are 5-5-5, then I'm 6-6-6. Dobrý. Hej, nepojebej to, tohle je jednoduchý. Stojí to tady krásně, on se nehejbe, tohle nemůžu pojebat, ok? Už jsme tam. Jak vysoko musíme vylíst? To, já jsem idiot. No. To mě vyhodil úplně. Musím do toho skočit? Co jsem to udělal? Co jsem měl udělat? Tam nebylo kam jít? Hej, jako vážně, teďko jsem docela zmatený, protože tam nebylo kam jít? Tam sakra nebylo, já vůbec nevím, co jsem měl udělat. Jsem tam vyskákal všechny ty traky a tam už nebyla žádná další cesta, akorát to vypadalo, jak kdyby se tam ponořoval do tekutýho písku, kurva. No, pohodička, tak, naraž mi tady ruku. Hodnej kluk, tyhle, moment, já musím na ten. Wow, to bylo těsný, co jsem málem dojebal. Ta jeho ruka se počítá taky jako zem. Podívejte, ono to totiž stoupá, vidíte to? Ono to stoupá postupně. To, v čem je, v té sračce. Čili vy musíte být dostatečně rychlí. Ono tam sice tu ruku drží a vy máte celkem stabilní cestu. Je to pevný jako skála, Marve, teda Harry. Ale vy musíte pohnout prdelí, tak jako tak, protože... Ono ho to postupně tady, ho to postupně vcucává dovnitř, samozřejmě spolu s váma. Já ale no tak, tohle začínám pěkně dojebávat, ten začátek je jednoduchý, kurva drát. To je možná ne tak moc jednoduchý pro mě. Tak, říkám střídně jenom decentně toho jetpacku. Ono vás to táhne do té levé strany, jak je tady to, ta zatáčka. Mě vždycky dojebe. Tak pojď. Tak, semhle, ty vole. Dobrý. Teďko nepotřebuju, wow, ne, ty vole. Dobrý, jsme v klidu. Ono to je fakt docela strašně rychlý, ty prudký pohyby, ty vaší postavy v tady tom clusterfucku. Na to si musíte zvyknout a je to docela teda jako nájeb. Tady mě to minule tak krásně odpálilo, to nevím, jestli se mělo stát. Tvě, kam teď, ale. Počkat, tady je nějaký tlačítko, to je ono? Oh! Co se do prdele? Co? Co se... OK, já jsem něco aktivoval. Jako měli jsme na to skočit, protože když jsem na to tlačítko skočil... tak to něco aktivovalo, on zařval. A hlavně mě to nezabilo, takže se to nepočítalo jako klasická podlaha. OK. OK, musíme skočit na to tlačítko, dobře, rozumím. Ale potom pravděpodobně musíme hnedka uhnout, jelikož odtamtud vyjde oheň, nebo... Co mě sakra zabilo? Vypadalo to, jak kdyby měl nějaký opravdu pekelný hříhanec. Ty vole, ale vážně! Já tahle hra.
Tato hra mi tohle mi leze na nervy, pomalu ale jistě, protože, no spíš jistě a rychle než pomalu, protože tady je to opravdu ta práce, ten prstoklad u téhle hry, za chvíli opravdu to tady drtíte, abyste dolítnuli ten skok, jak při závodních hrách, takový to typický pravidlo, když tu klávesu držíš tvrdějc, nebo když ji drtíš víc, tak jedeš rychlejc, to ví každý. Tak tady je to úplně to samý do hajzlu, když to chcete vyrovnat ten nepovedený skok, že z toho můžete zbláznit. Tak, pojď. Zatím dobrý. Kolikáte je tohle pokus? Radši se nebudu ptát, protože myslím, že tohle by už mělo být hotový. Co sakra dělá za zvuky? Ty vrtačka? Tak, a teď. Teď musím přijít na to, co kurva udělám. Mám se vrátit potom na ty traky? Asi jo. No, co teď? Ježi, kam mám letět? Počkat, já už vím. Já musím slítnout zpátky semhle, že jo? Jistě, že jo. Já musím vlítnout zpátky semhle. A my pojedeme na druhou. My si to dáme ještě jednou totiž. On nám určitě nastaví druhou ruku nebo nějaký další tlačítko. Vy na něj takhle vždycky postupně budete líst. S tím, že po každému uberete nějaký tyži... Tak, pojď ty šlechtí čuráku. Tentokrát tě sejmu, ty jeden satanský jebáku. Počkat. Hej, dobrý, neposer to. Potřebujeme se od toho odrazit a skočit úplně dolů na ty další nákladňáky, jo? Tak a tamhle potřebujeme, pojď, dobrý, trefili jsme ho. Ty vole. Yes! Tak, vypadá to, že jsme to udělali správně. Co to je, co to kurva tam bylo? Ty skurvisinu, pojď. Dobrý. Kam zas nacpeš tu svoji hrusnou hnátu? Dobré. Tak hezky opatrně, máme spoustu času. Čuráček už tady má nějaký lítající objekty, který mu tady, no jistě, který by mohl blokovat cestu, ale dobré. Jdeme mu zmáčknout jeho trigger button. Kde pak ho máš? Kde je ten knoflík tentokrát, ty svině? Počkej, bude ho mít na tom úplně samém místě, akorát na něj musíte skočit kolikrát? 6x? 666x? Počkat. No jo, fakt, že jo? A. Wow! Počkat, to stačilo. To stačilo dvakrát! No dobře. Tohle nám ale sakra nestačí, my chceme víc obsahu. My chceme víc obsahu, dámy a pánové. Takže si dáme seasonal a nakousneme tady ten Halloween. A pokud samozřejmě budete chtít, tak ho potom doděláme, nebo se podíváme na nějaký ty custom mapy, protože to je věc, kterou jsem sliboval a nikdy jsem se k ní nedostal. Takže by možná bylo dobrý to opravit. Každopádně, Halloweenský levely. Aha, co tady bude zajímavýho, kromě té výzdoby? Bude tady nějaký, něco opravdu, co to kurva? Jo, tady jsou duchové, dupiče, tady jsou duchové na podlaze a dělaj bu. Počkat, už tam skoro jsme, to dáme. A takový kousek, kdybych vylítnul trošku vejš, to přelítnu úplně celý. Nechat se odpálit tím duchem, to je geniální nápad. Vidíte to? To je vončo, takhle se to hraje. No tak dobře, to jsem trošku nevychytal. Jinak ten finální level s tím satanem, nebo co to sakra mělo být, krátura, která sídlí v písečném pekle a má na sobě na rukou nákladňáky a všude dál nákladňáky. To je nějaký asi nový módní doplněk, nebo já do hajzlu nevím. Nicméně, ten finální level byl docela dobrý, nebyl úplně tak těžký, i když za kamerou jsem teda tam stříhnul pár pokusů, protože tam jsem trošku začal ztrácet nervík, ale jenom chvilku, nezabralo mi to nějak extra dlouho, což je OK. Takže ten finální level byl docela pěkný, že tam měli nějaký boss fight, takže tam bylo něco trošičku jinačího, ale nebylo to nic úplně speciálního. Každopádně celá tahle hra byla vážně dobrá, jako ten základ, ačkoliv jí dohrajete docela dost rychle, ale je super, že vlastně hodně krátkou dobu po vydání, tam okamžitě byly umístěny ty custom levely a level editor, takže už není potom problém si ten zážitek sami upravit, vytvořit, stáhnout od lidí, pohodička. O, to je docela dobrý umístění, kurva, to je docela dobrý umístění, speciálně zajistíme s tím skore, no dobře. Dáme ještě jeden nebo dva levely a zbytek už si necháme na příště, protože dneska jsme nakopali satana do koulí, ok? Já myslím, že to je docela slušný výkon.
To je docela slušný výkon, takže pro příště, když tak si vezmu nějaký nový abilitky, protože tam jich je docela dost. A já jsem jich moc nevyzkoušel, speciálně těch aktivních. Tam je třeba ten grappling hook, nebo nějaký ještě vůbec další. Ty zatáčky. Já jsem schopný se vyhnout laserům, chcaní, já jsem schopný vyhnout se duchům, já jsem schopný proskákat kolem satana a nakopat ho. Ale samozřejmě nejsem schopný skákat do zatáčky. To je ten největší úkol, který mi tady mohli hodit. No dobrý. Dobrý, to teďko to zrovna neodpálili. Co to tam je na konci? Co to je za sračku? Co to je? Dobrý, jsme tady. Nevím, co to sakra. Tam je nějaký rušení? Co to má být? To jsou poltergeisti? Nebo to jsou krotitelé duchů? Každopádně tak jako tak? O oh, je, lítající kamenný dýně, paráda. Kam já mám jít? No jistě, že jo, já jsem to tušil. Já jsem to tak moc tušil. Už nedolítnu ani za hovno. Ani kdybych tady ani kdybych vysral zlaté vajco, tak se tam nedostanu. Tak, moment, tady rovnou potřebuji jít. Uhněte, čuráci, dobrý, máme to. Tady se to bude opakovat, že jo? Do prdele. To je zase tohle přeskakování tyčí jebnutých. Aha, tady se to už nebude opakovat. Dolítni to. Přesně tak. Pojď, odpal mě. No už jsem si myslel. Kdyby mě to neodpálilo, tak jsme seriózně v hajzlu. Každopádně dámy a páni, třetí level halloweenský. Docela na pohodu, ty halloweenský levely nejsou nějak těžký, ale tak jsme právě na začátku, že jo. Každopádně, jako vždycky, tohle to bude pro dnešek všechno dámy a páni, takže děkuju moc za vaši skvělou podporu. Cluster Truck byla série, která byla fakt dobrá, jako ne, že bych ji teďko ještě ukončoval, ale ten začátek, co jsem natáčel vlastně na konci září a potom jak vyšla třetí Mafie, tak jsem se potom už soustředil na ty tříáčkové hry, protože samozřejmě spousta lidí pičovala na tyhle ty indie hry, hromadě z vás se to zase naopak kurva líbilo, takže uvidíme, jak to teď budu držet dál, když tak to dáme nějak na střídačku, tak jako tak. Máme Cluster Truck, dokončený základ, čili to je paráda, jsem rád, že jsme to aspoň dodělali. Dřív, lepší později, než nikdy, OK? A samozřejmě, pokud se vám tohle video bude líbit a pokud budete chtít, tak napište určitě komentář, no a doděláme Halloween a můžeme se podívat i na nějaký uživatelský mapy, protože tam je to prakticky nevyčerpatelná studna dalších levelů, u kterých si budu moct vyrvat poslední zbytky svých vlasů. A to je docela lákavá nabídka. Tak jako tak, děkuju moc dámy a pánové, pokud byste chtěli vidět všechny ty předchozí epizody Cluster Trucku, tak jsou na mém kanále, má to vlastní playlist. Jinak vlevo dole je tlačítko odběru, vpravo nahoře a dole jsou nějaký ty doporučený videa nebo další epizoda Cluster Trucku, pokud je už natočená a vydaná. A v popisku pod videem je hnedka nahoře odkaz na český herní obchod X-Zone, obchod, kde můžete mrknout na trika mikiny, moje samozřejmě a samozřejmě facebooková stránka a Twitch kanál pro streamy. Díky dámy a páni, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado, satan je dole a do té doby, do další epizody, nazdar!